Ahoj, vítejte na mobilne.cz, vítejte v Berlíně a vítejte na IFA 2022, kde předtím Asus pořádá tiskovou konferenci, kde ukazuje opravdu, podle mě, velkou revoluci ve světě notebooků. A to je Asus ZenBook 17 Fold OLED. Pod tímhle poměrně dlouhým názvem se skrývá tenhle fenomén. 12,3 palcový notebook, který si můžete rozložit do 17-palcového tabletu, protože má ohebný displej, má spoustu módů, naprosto ultimátní hardwareovou výbavu a taky velmi sebevědomou cenovku, kterou vám na konci tohoto videa prozradím. Ale nejdřív se pojďme podívat na to, co všechno ten úžasný kousek hardwareu, který jsem si zamiloval, umí. Pojďme na to. ZenBook 17 Fold opravdu znamená podle mě revoluci mezi notebooky, protože zatím jste se museli vždycky rozhodovat mezi tím kompromisem, jestli mít relativně kompaktní cestovní notebook, ale mít malý displej, na kterém třeba když potřebujete dělat něco s velkými tabulkami nebo editovat fotky a video, tak toho zas tak moc komfortně nevidíte, anebo mít velkou 17-palcovou krávu, kterou ale opravdu do tašky těžko dáte a nikam se vám na stůl nevejde. No a to je přesně to, co mě taky vždycky trápilo a to je přesně to, co ZenBook 17 Fold řeší, protože opravdu kombinuje ten malý form factor 12-palcového notebooku, který strčíte do jakékoliv tašky s tím ohromným 17-palcovým displejem a můžete si z toho opravdu udělat desktop kdekoliv, třeba v kavárně nebo v letadle, takhle, protože k tomu dostanete i separátní bluetoothovou klávesnici. Pojďme se tady podívat na to, jaké všechny módy tahle ta kráska má. Takže v zavřeném stavu, jak už jsem říkal, je to notebook, který má 12,3 palců. Prvním modem, když zařízení otevřete, je 17,3 palcový ohromný displej s poměrem stran 4:3 a který má až 500 nitů a je opravdu ohromný. Má více než HD rozlišení nebo více než Full HD rozlišení a vypadá fakt krásně. Co se týče tohodle, tak to je naprosto perfektní, když chcete někomu něco ukázat, velké fotky, scrollovat web, je to prostě obrovský tablet, který má nespočet využití. Asi nemusím zmiňovat, na co všechno se hodí. Pokud ale chcete, tak bez klávesnice si můžete udělat něco takového. Položíte si ho na stůl a čtete si zprávy, web, třeba váš oblíbený mobilne.cz. Ale můžete udělat i tohle. Další módem je, že máte displej zahnutý díky tomu, že je tady ohebný displej. A tady dole se vám ukáže virtuální klávesnice. A pracujete na tabletu stejně, jako by to byl počítač s virtuální klávesnicí. Ale je tady ještě další super věc a další super vychytávka. Pokud vám totiž virtuální klávesnice nevyhovuje, jako mě, tak je tady bluetoothová přídavná, kterou magneticky nacvaknete na spodní část a máte plnohodnotný notebook s 12,3 palcovým displejem, který je kompaktní, malý a můžete si ho otevřít opravdu kdekoliv. Navíc s tou klávesnicí se dá zařízení i zavřít, takže ji nemusíte nikam dávat bokem, nemusíte řešit, kam ji dát, jestli separátně v tašce jistý zapomínáte, když máte takovéhle zařízení bokem. Ne, tady to všechno máte v jednom a krásně se tam vejde. Takže v tomto směru máte plnohodnotný notebook. No a za mě. A potom mod, který je pro mě naprosto ultimátní, je tohle. Takže tady vzadu máme stojánek. Tady se ho můžu takhle přidělat, oddělat. Bluetoothovou klávesnici si dát před to. A mám kdekoliv chci 17,3 palcový ohromný notebook, který opravdu mi poskytuje obrovský displej. Můžu udělat plnohodnotnou práci, kterou bych udělal na desktopu. Pohodlně klávesnici si můžu vzít takhle. A třeba ho to hodí i pro práci v letadle, v kavárně a tak podobně. Takže za mě je tohoto fakt super věc a těším se, že tohoto někdy v praxi vyzkouším. Takže vidíte, že opravdu ZenBook 17 Fold konečně spojuje ty přednosti malého zařízení a zároveň velkého displeje díky tomu revolučnímu ohebnému OLED displeji. Takže super.
Hardwareově je to fascinující kousek zařízení. Je to poměrně tlusté zařízení, jak už si můžete představit. Každá z těch částí má bezmála 9 mm, takže když to rozložíte, tak máte 9 mm tlustý tablet, což je poměrně super, ale samozřejmě, když to složíte, tak už těch milimetrů tady naskáče víc a těch milimetrů tady v té části je přes 20 a tady v té části, kde je ten ohyb, tak jak vidíte, tak se to vlastně nedá přímo složit k sobě, stejně jako třeba u skládacích telefonů, tak tady je to zařízení ještě tlustší. Na přední straně se můžete všimnout krásný nový monogram Asusu, který vypadá jako vystřižený ze Star Treku a je to monogram Ačka. Je zakomponován do této skleněné strany, no a zbytek tabletu pokrývá tahleta falešná kůže, do které je zakomponován i už ten zmiňovaný stojánek, který tady má hezké logo Asus ZenBook. Designově je to moc pěkné zařízení, je vidět, že to je prostě první generace, že asi to bude chtít ještě malinko polishing, ale za mě je to good enough, nebo dost dobré. Třeba tady jsem si všimnul, že když vlastně to rozložíte, tak ta falešná kůže na této straně se malinko prohýbá, ale to prostě je daň za tu rozložitelnou konstrukci. To bych vůbec nekritizoval, naopak, já jsem prostě fascinován z toho, co se Asusu podařilo vytvořit. Já jsem vždycky Asus obdivoval za jeho kreativitu, za jeho odvahu pouštět se do nových neotřelých řešení. A to jak v mobilech, tabletech, tak i v notebookích. Ostatně před několika lety, v roce 2018, což přinesl druhý displej v notebooku, v tom touchpadu. Takže opravdu ta inovace je vrozená Asusu, stejně tak design, který měl Asus vždycky úžasný. A to se podařilo představit i zde. Co se týče dalších portů a další výbavy, tak na zadní straně opravdu máme jenom ten stojánek, nějaké nálepky, máme tady nožičky, které tady vlastně dávají ten tablet trošku lépe na podložku, když ho držíte jako právě počítač. Portová výbava zahrnuje dva USB-C Thunderbolt porty, jsou rozházené různě po těle, jeden je tady a druhý je tady na té spodní straně, ale nemůžu ani najít tady. Máme tady ještě obligátní 3,5 mm jack a máme tady i tlačítka. Máme tady Harman Kardon, velmi kvalitní reproduktory, musím říct, že to fakt zní dobře, certifikace Dolby Vision Atmos. No ale asi vás hodně zajímá, zejména ten displej. Za mě, tohle to je pro mě překvapení, protože já jsem čekal, že ten displej bude mít výrazně viditelnější ten ohyb. Já jsem zvyklý používat Samsung Galaxy Z Fold už několik let a tam ten ohyb je rozhodně vidět trošku víc než tady, ale tady jsou vlastně ty ohyby dva. Ten pant je velmi důmyslný, je to složitý mechanismus, který by měl mimochodem vydržet více než 5 let kontinuálního používání. 30 000 otevření a zavření by měl vydržet a ještě více, jako ostatně nám tady ukazují docela pěkný kousek hardwareu, na kterém to testují. A ten ohyb je opravdu výrazně méně viditelný, než jsem čekal a vůbec to neruší. Takže opravdu, když ten tablet dáte takhle, tak skoro ten ohyb není vidět a pokud nejsme vysloveni na takovém světle, tak ho skoro nepoznáte, což je za mě super zpráva a Asusu se tohleto povedlo naprosto parádně. Kolem displeje máme gumu, ale vypadá pěkně. Ta guma je tady proto, protože kryje vlastně tady tu část, kde jsou ty klouby. Když se to ohýbá, tak se ta guma trošku deformuje a zároveň z druhé strany se vlastně napíná ta kůže nebo ta falešná kůže. Celý ten mechanismus je velmi důležitý, velmi složitý, ale zároveň je velmi odolný. Já mám pocit z toho zařízení, že je masivní, že se s ním nemůže nic stát. Když to takhle otevřu, tak to působí opravdu jako jeden kus hardwareu, nikde se to nevyklá. Vidíte, že to krásně drží v jednom kuse, i když to vlastně dám proti směru, ten displej netrpí na žádné duchy, když ho tady promáčknu, tak vůbec tady nejsou žádné třeba halo efekty nebo něco podobného, prostě opravdu to působí velmi bytelně a myslím si, že by to mělo něco vydržet, takže to je za mě velmi dobrá zpráva. Na chvilku se ještě zastavím u klávesnice, která hezky pasuje k tomu zařízení, je také vyrobená z takové té falešné kůže, je lehoučka, tenoučka, ale dobře se na ní píše, já jsem se na ní vyzkoušel napsat nějaké texty, opravdu má super zdvih. Jediná věc je, že vypadá, že není podsvícená. Dobré je, že si ji můžete konektovat nebo připojit ke dvěma různým zařízením, takže třeba můžete propojit i s telefonem, měla by vydržet zhruba 24 hodin na jedno nabití.
a má vlastní USB-C konektor pro nabíjení, takže když vám dojde energie, tak ji můžete snadno nabít stejným konektorem jako právě počítač. No a samozřejmě tady máme vypínací tlačítko, kterou můžete klávesnici vypnout, když ji nepotřebujete. A zároveň má celkem velký touchpad, takže za mě tohle je fajn a dobře se na tom bude i psát. No a když už jsme u těch hodnocení a specifikací, tak jak už jsem říkal, display 17,3 palců, 4:3 je poměr stran, rozlišení 2160x1920. Když ho rozložíte a když ho složíte, tak 12,5 palce na každé straně, takže 2x12,5 palce s Full HD rozlišením. Co se týče tady, tak tady máme 5-megapixelovou kamerku s AI, sledováním očí, 3D noise reduction, takže by měla splňovat i docela dobré standardy, když nebudete mít ideální světelné podmínky. A samozřejmě tady máme také infračervený senzor pro odemykání skrze Windows Hello, aby to bylo rychlé a bezpečné, i když jste v úplné tmě. Uvnitř máme Intel Core i7 procesor 12. generace, konkrétně typ 1250U, který by měl být opravdu hodně výkonný, párovaný 16GB LPDDR5 RAM paměti a 1TB vnitřní paměti. Je to SSDčko, které by mělo mít rychlost až 6500 MB za vteřinu. Takže opravdu to nejlepší, co tady můžete najít. Dual band Wi-Fi 6E, to všechno tady je. Takže v tomto směru si myslím, že nebudete vůbec strádat, což je fajn. No a ještě musím zmínit 75 Wh LiPol baterii, která by měla vydržet zhruba 5 až 8 hodin reálného používání. Já tady ten tablet mám teďka na 83% a vidíte, že ho hodně používám a ještě stále mi to ukazuje odhadovanou dobu 7,5 hodiny, takže možná při tomto méně náročném používání, když ale mám maximum jasu, tak bych se klidně mohl dostat na nějakých 9 hodin, což je za mě velmi příjemná hodnota a jsem zvědavý na reálné používání, až se nám dostane do redakce na test, ale vypadá to fakt dobře. Každopádně nabíjení je potom skrze 65W Type-C adaptér, ale můžete ho nabít klidně i z obyčejné mobilní nabíječky. Ještě jsem vám nezmínil hmotnost. Ta samozřejmě není vůbec nízká, ale pokud se zamyslíme nad tím, že to je vlastně 17-palcový počítač, tak vlastně v tomto kontextu není vůbec vysoká a je to 1,5 kg. Je to o zhruba nějakých 300-400 gramů více, než kolik mají klasické 12 nebo i 11-palcové notebooky, takže ten nárůst hmotnosti není takový a za mě je to akceptovatelné. K tomu ještě máme klávesnici a ta má 300 gramů, takže tento set celý dohromady, když si to dáme do sebe, tak je 1,8 kg. Ano, není to nějaký ultra lehký pocit, ale dá se to a za tu univerzalitu je to za mě velmi přijatelný kompromis. Musím říct, že asi jste to poznali z videa, že já jsem z Asus ZenBooku 17 Fold OLED opravdu nadšený. Je to za mě fakt malá revoluce mezi počítači a pro mě je to naprosto ideální zařízení, protože fakt řeší ten problém, který jsem vždycky měl. Já hodně cestuju, hodně jsem v pohybu, a žádný můj den není stejný a potřebuju zařízení, které má zároveň velký displej a zároveň je dostatečně portabilní nebo respektive přenosné. Proto jsem si oblíbil skládací telefon od Samsungu a proto si myslím, že tohle je fakt super cesta a těším se, že se takovýhle notebooků budeme dočkávat čím dál víc. Takže za mě výborná věc, ale má to jednu malinkou vadu na kráse, protože za tu inovativnost a za to, že to je první generace a takhle skvělá věc, tak se samozřejmě platí. No a to cenou nemalou, protože cena na českém trhu bude 89 990 korun, takže bezmála 90 000 za takovýhle laptop. Dejte mi vědět v komentářích, jestli si myslíte, že to je adekvátní vzhledem k tomu, jak inovativní a výkonné zařízení to je, anebo si myslíte, že to je moc. Každopádně pořídit si ho budete moci už v září, kdy si ho budete moci předobjednat a v říjnu budou do České republiky zahájeny první dodávky. Ale ještě předtím se nám samozřejmě ZenBook 17 Fold OLED dostane do rukou na klasický redakční test a já se na něj moc těším.
Takže za mě tohleto je opravdu pecka a dejte mi vědět, jak se vám líbí. A to ať už do komentářů pod YouTube videem, nebo také co se týče článku na mobilne.cz. Mimochodem na mobilne.cz v katalogu a také v článku najdete mnohem více technických specifikací a všechno, co vás může o tomto notebooku zajímat. Do videa se prostě všechno nevejde. Tak jo, díky moc, mějte se hezky, ahoj.